turizmu, motocyklov a hlavne historických motocyklov. Zavítali sme sem do Prievidze na námestí, aby sme vám ukázali trošku histórie. ČZTA klub, skúter klub ČZTA z Brna, organizuje už 14. krát takýto zraz a prvý raz sa nám podarilo, aby sa českí priaznivci moravskí doviezli až na Slovensko. Takže tu je jeden z organizátorov, Miro Geržá z Brna. Druhý organizátor je veterán klub Prievidza. Keď sme minulý rok v Mladej Boleslavi v Českom ráji rozhodovali, že kde pôjdeme, tak sme dali príležitosť aj našim priateľom všech, aby prešli 300, 400, 500 kilometrov na týchto strojoch. Najvzdialenejší účastník prešiel 511 kilometrov po vlastnej osi, Možno, že sa opýtate, že čo sú to za motorky, kedy boli vyrobené, aké súčiastky používajú, či sa dá zohnať niečo na opravu, na údržbu. Na to tu máme odborníka Marcela Malipetra z Mladej Boleslavy. Ten nám potom porozpráva niečo o histórii a o zaujímavostiach týchto veteránskych motoriek. Je tu na námestí 43 ČZ, 11 motoriek iného typu a potom tam vpredu, alebo tam vzadu pri tom pamätníku sú Tatrany a Manety, tých je 7. A máme tu jednu zvláštnosť, Osa, táto červená motorečka tu v kúte, na tom prišiel priateľ z Polska. Sú tu, to znamená, je to medzinárodný zraz, česko-slovenský, ale máme tu účastníkov aj z Polska, aj z Nemecka. Takže to je z mojej strany zatiaľ všetko. Miro, do pár slov. Tak díky za slovo. Ja by som len pár slov o tom našom klube, kto sme, čo sme, odkiaľ sme. Skúter klub ČZTA pôvodne sa nazýval Skúter klub Brno, pretože vlastne vznikol a zakladatelia toho klubu pochádzajú z Brna. Bolo to v 90. rokoch. Myslím, že prvé také väčšie stretnutie bolo v roku 97 a odvtedy sa každý rok takto stretávame niekde na vždy na inom mieste v Českej republike. Tentokrát je to prvýkrát na Slovensku díky našim kamarátom z Prievidze. No a je to i prielomový ročník vlastne, pretože prepisujeme dejiny. Pretože v našich klubových propozíciách na internete je napísané, že tí stretnutia bývajú každý rok na inom mieste v Českej republike. Takže týmto sme prepísali, musíme už napísať v Československu. Sme neoficiálny klub, nie sme nikde vidovaní, registrovaní. Sme taká partička nadšencov pre tieto stroje, ktorá sa postupne rozrástla i od zahraničných účastníkov. Čo je našim cieľom? Cieľom je udržovať tieto nádherné stroje 50-ročné v takomto stave, ako ich vidíte, repasovať ich, opravovať a hlavne radi sa s tým opravde ukazujeme aj druhým a preto sme tu dnes, aby sme sa pochválili s našim dielom. Jak to vyplýva z názvu, sme český, je to skúter klub ČZTA, takže prevažne sme majiteľi a priaznici značky ČZTA, ale i ďalších historických skútrov československej výroby, to je Tatran, Manet a samozrejme radi medzi sebou vidíme aj iné značky, nielen tieto tri. V podstate to bolo pár slov o klube a pán Marcel Malipetr, ktorý je okrem iného autorom knihy Skúter ČZTA, správne. Pán Malipetr nám povykladá pár slov
po technickej stránke týchto strojov. Díky za pozornosť. Dobrý den, já děkuji za slovo. Takže mým úkolem je říct pár slovíček o tom, jak skútr ČZ vznikal, kdy vznikal. Takže ta historie se datuje někam do začátku 50. let minulého století, kdy byla vypsána ministerstvem strojírenství, myslím, soutěž o nejlepší konstrukci skútrů. Této soutěže se zúčastnili čtyři pánové, byl to pán Kejval, Hausmann, Koch a Čáp. A ty jejich prototypy potom byly dlouhodobě hodnocený, zkoušený a porovnávaný tenkrát s velice známými italskými skutry Lambretta a Vespa. A z tohoto porovnání vyšel jako nejlepší prototyp skutru pana Kocha, který byl posléze nazván K1 a tento prototyp byl předán do ČZ Strakonice. Tato firma dostala vlastně jakoby vládní úkol, aby pracovala dál na konstrukci tohoto skútru, aby ho lépe připravila pro sériovou výrobu. Vzhledem k tomu, že v té době nebyly zkušenosti s výrobou samonosné karosérie v naší zemi, a teda myslím tím tenkrát Československo samozřejmě, tak probíhaly ty zkoušky velice složité, intenzivní, dlouhodobé. Skútr se testoval i v terénu a podobně, aby byla jistota, že ta karosérie něco vydrží. První oficiální představení skútru, kdy měla veřejnost možnost vidět, bylo v prvomálovém průvodu ve Strakonicích v roce 56, takže vlastně letos je to 55 roků, kdy byl 1. máje skútr poprvé představen. To bylo takovýto neoficiální, jenomže se chtěli Strakoničáci trošku vytáhnout doma. A skutečné představení oficiální proběhlo až na strojírenském veletrhu v Brně, který potom byl následně v září v roce 56. Skútr ČZ má motor obsahu 175 kubických centimetrů a s tímto motorem, i když v různých typech motoru se vyráběl vlastně celou dobu. Výroba sériová začala, nebo taková předsériová výroba začala na jaře v roce 57, kdy bylo vyrobeno několik skútrů, už asi dneska nedáme dohromady, kolik jich přesně bylo, které se dostaly do určitých laických zkoušek, řekněme, že byly rozdány nejvyšším státním představitelům, aby si je vyzkoušeli. Jezdili s tím jejich synkové a podobně a stejně z toho teda nějaké zkušenosti možná byly. A potom skútr doznal několika změn. Třeba taková zajímavost bylo, že tyto první prototypy skútru neměly výfuk takhle viditelný, jak je dneska, ale když se podíváte, tak skútr má stupačky. Na kraji té stupačky je trubka a tou trubkou byl původně ten výfuk veden. Chtělo se tím ušetřit za ten výfukový tlumič, ale nebylo to funkční, nebylo to dobré, stupačky byly příliš horké, takže se o to ustoupilo. Takže takovýhle několik drobností se na skútru měnilo tak, aby skútr se dostal do výroby, do sériové, což se stalo na podzim roku 57. A od té doby se vyráběl jako typ 501. A tento typ, tady se bych chtěl říct, že je jeden takový pěkný, akorát se na něj koukám tamhle pod tím sloupem v krásné modré barvě. Je to takový ten typ, který se začal vlastně v tom roku 57 dělat. Nemá ještě vepředu nosič, je vybaven hodinkami na palubní desce a tímto typem vlastně začala výroba. Později se tento typ začal vylepšovat, vznikaly typy 501/01, 03, 05, přidal se větrák motoru, přidal se elektrický startér a kolem roku 1960 se přešlo na typ 502, kterých tady vidíte většinu, a ten typ 502 už měl trošku lepší přední vidlici, lepší zadní vidlici, pohodlnější se na něm jezdilo a motor měl trošičku větší výkon. Výroba skútrů skončila v roce 64,
asi není úplně jasný, proč skončila, nicméně tou dobou se začala připravovat intenzivně u nás v Boleslavi Škoda 1000 MB, takže možná zrovna jsem z města, který zapříčinilo tak trošičku to, že skončila výroba skutru ČZ-a. Peněz bylo málo, jako vždycky, takže peníze se začaly hrnout do výroby aut a na ty motorky přece jenom už nebyly. Další prostředky, čili skončil další vývoj skutru ČZ-a a závod v Českých Budějovicích, který je vyráběl, byl přestavěn vlastně na výrobu